Zdá se, že máme společnost. Konečně jsme to našli. Generál bude spokojen. Ha, ha! Zničte to! Zničte to! Do hajzlu! Pane, tam je dvě! A kurva ty vole, utíkej! Pane, to pryč! Pro boha! Je ta cesta! Tudy, rychle! Pro boha, do čeho jsme to zatankujeme? Zase já, že? Ne, nechávejte mě tady, co já tu sám? Neřešte krávy, nezdrhejte! Pryč! Bolí mě nohy! Ach, konečně světlo! Moje oči! Moje oči, nevidím! Uf, to bylo bochu. Zase, že se tam utábořili. Ale, utíkaj! Oni utíkají! Chytej! Sakra! Sakra, když jsme vlastně tři, ale ty jsme dvě. Au. Dělej, Bersi, dělej. Au, moje noha. Problém vyřešen. Uhni, krávo. Dělej, Bersi. Bacha, granát. Ne! Za tebou! Ne! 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 Bexley, ne! Ne! Ne, to nemůže být pravda! Bexley! Ne! Ne! Zatraceně! Chlape, pojď zpátky do lodi, ještě tě zabijou! Ne, pusť je! Pusť je! Dělej, běž! Ne, pusť je! Pusť je, ta! Ne. Jde o život! Ne. Dělej si, co chceš. Je mi to jedno. Kuchy někde. Au, sakra! Schody je zasraný. Au! A ty jsi sakra kdo? No to myslíš, že jsem bývalý archeolog. Jak jsi dostal do toho chrámu? No. Jak? Víš, kdo mě tam dostal? Jeden z členů mého týmu, říkali jsme mu Davos. Zvyklal ostatní a nechali mě tam. Sám jsem prošel ty příkažky. Ježiš, si to zdá spodně možno. No a když jsem prošel dveřma a kot, tak už se nedali otevřit. Tak jsem tam zůstal. No a co ti vojáci tam? O vojáci nic nevím.
Možná, že taky chtěli najít té tajemství. No dobře, ale kdo by je teda vyslal? Netuším. Ale důležité je tohle. To tajemství. By se nemělo dostat do rukou armády. A společně s tebou bychom ho mohli najít a zabránit těm vojákům, aby ho našli a zneužili. Myslím, že při momentální situaci by to ani nebylo možné. Ani nevíme, kde začít. No, když si vzpomeneš, byla tam sedla o jakémsi varopsadu. No, ale co to sakra je? Takovýhle věci bych hledal knihovně. Není tu nějaká? Knihovně. Jedna tu je. Možná tam něco najdem. Můžeme se tam mrknout. Je to touhle cestou. Počkej. Počkej. A jak se vlastně jmenuješ? Radek. A ty? Říkej mi třeba Duma. Nesnáším knihovny. Zdravím. Co to asi znamená XXX? Dobrý den. Zdravím. Máte, prosím vás, knížku o Varmsandu? Varmsand. Možná Varmsand. Půjdem se tam kouknout. Tak ovšem, tohle já si vezmu domů, Tak bože. Aha. Pojďme do archivu. Ježiš, toto trvá. Já se podívám tady. Tady ne. Tady to není. Asi vedle. Pane bože. Dvojita v Armstrong. Tady. Chceš ho? Jo, můžu si ho půjčit domů? Jistě, ale co nejdřív ho vrát? Jo, díky moc. Vrátíme se nahoru. Nahoru. Je tady celkem chladno. Moje záda. Už to není, co to bývalo. Díky bohu za můj věk. Co jsi říkal? Nic. Bore, Dixi, jdeme domů. Na zhledanou. Naschle. Varmsand. Starověké město muslimů. Sloužilo hlavně pro obchodní účely. Nachází se zde také nejstarší mešita. Veškeré obyvatelstvo tohoto města se záhadně ztratilo během pouštní bouře. Tehdy jim Allah moc nestal na pomoc. Ježišmarja, to je kravina. Kdo blbosti, zbytečná ztráta času. Počkej. No, vidíš. Tady jsem to zrovna našel. Varmsand, zeměpisná šířka, délka. O čem jich to? Ještě jednou se zahodí. Aha, pak čeho? Tak je.